Čau. Tě Bůh. Bůh. Moje jméno je Trix Be Cool. Moje jméno je Lil Be Cool. Jsme Trinerovic. Yeah. Familia. Chtěli bychom vám doporučit jeden film pro děti. Jestli vám je od 4 do 12 let, tak by se vám mělo anebo mohlo líbit film s názvem Vzhůru do oblak. Vzhůru do oblak. Znáte to, lidi? Nebo ne? Jestli ne, Tak nám to napište a jestli jo, tak nám to taky napište. Jo? Jo, teď my se vždycky dokážeme domluvit, že jo? jo!